Hezký den, dámy a pánové, dnes je úterý 17. září, od mikrofonu vás za společnost Xtreme Broker zdraví Jaroslav Richta. Máme za sebou docela nervózní začátek týdne, samozřejmě všechno se to včera točilo kolem ropy a těch útoků na saudsko-arabská ropná pole a tamní ropnou infrastrukturu. Když se podíváme na to situaci na akcích, tak včera ty státy nakonec možná nebyly až tak velké, jak to vypadalo. Během toho brzkého rána, přesto jsme se ale dostali do červených čísel, vidíte, v Amerika 3 až 5 desetin% a v Evropě ty státy byly o něco větší. Když se mrkneme na ropu, tak ta nám včera otevřela na nějakých 68, pak se dostala až na 64 dolarů za barel, každopádně vidíte, že pak jsme se vrátili téměř až za 67 dolarů, což souvisí s tím, jaké ty zprávy přicházely postupně ze Saudské Arábie. Nejprve se mluvilo o tom, že podle neoficiální informací by Saudové měli nahodit polovinu té produkce poměrně rychle, respektive polovinu těch ztrát poměrně rychle. Pak se objevovaly informace, podle kterých by mohli nahodit rychle méně než polovinu a vzhledem k tomu, že na některé té infrastruktuře byly škody výrazně větší, než se očekávalo, tak proběhly zprávy o tom, že docela značná část té produkce by mohla, nebo to její opětovné nahození by mohlo trvat týdny až měsíce. Takže to samozřejmě úplně tu náladu nezlepšilo, protože to už by se mohlo dotýkat i případně, řekněme, té světové produkce, protože světových exportů, protože zatím ty exporty budou taženy ze zásob. Amerika se nabídla, Saudové se nabídli, že Saudové už oznámili, že uvolní zásoby. Ty jsou, řekněme, docela velké ve Saudské Arábii nějakých 188 milionů barelů, ve Spojených státech nějakých 600, takže docela dost na to, aby a ta situace byla delší dobu relativně v pohodě. Každopádně pokud by to trvalo opravdu měsíce, tak samozřejmě už tam nějaký dopad ten celkový export být může. Takže uvidíme, jaké budou ty další zprávy. Každopádně včera ty zprávy byly trochu ještě horší, než se očekávalo, nebo než ten trh měl původně nějaké informace a to se podepsalo na té ropě, která se vrátila zpátky na ty vyšší úrovně. Tolik tedy k té situaci, samozřejmě ta bude i nadále volatilní, uvidíme, jaké informace budou dále přicházet, a nejenom co se týče toho té produkce, ale také toho, jakým způsobem bude spolu Saudová Amerika vůbec jednat s tím Iránem. Jinak pokud se budeme bavit o dění na devizovém trhu, tak včera těch fundamentů asi moc nepřišlo, takže byl relativní klid, každopádně byly tam měny, které mají za sebou docela pěkné pohyby, jednou z nich byl dolar na páru s eurem, kde teda dolar dokázal zpevnit až na 1,10, zhruba 10. Přičemž dolaru zdá se stále docela pomáhá ten růst výnosů, které už dosahují 1,8% v případě těch 10letých splatností. Což určitě je pozitivní zpráva, obzvlášť v situaci, kdy ty evropské výnosy nerostou třeba tak rychle. Takže teď bude zajímavé sledovat hlavně, s čím přijde zítra americká centrální banka, kde se očekává snížení sazeb, ale klíčový asi bude ten doprovodný komentář, to čár a tak dále. A to bude věc, která bude se situací na dolaru hýbat v tomto týdnu nejvíce a může ovlivnit na několik dnů, případně týdnu dopředu. Takže do té středy asi těžko počítat s nějakými velkými pohyby. Pár pipů samozřejmě dělat můžeme, ale to třeba bude pro nás klíčová. Další měny. Libra včera lehce ztrácela, nic úplně mimořádného, částečně umazávala ty své zisky, které nabrala během konce minulého týdne. Japonec se vůči dolaru relativně držel, tam jsme byli svědky mírného růstu americké měny, která teda rostla na většině těch měnových párů. Takže aktuálně nějakých 108 jenů za dolar. No a podíváme se na ty další měny. Kanaďan se poměrně dobře vypořádal, respektive kanadskému dolaru docela pomohla. A ta situace na ropě samozřejmě, ten dokázal růst, každopádně potom část těch svých zisků odevzdávala. Ty zisky nebyly nějak velké. Kanadská měna pokračuje v tom postupném oslabování, zdá se, které zahájila v té druhé polovině minulého týdne. Australan dnes ráno slabší, poté co byly zveřejněny výsledky, respektive minic za zasedání Australské centrální banky, ze kterých vyplynulo, že tamní centrální banka prostě bude i nadále držet ty úrokové sazby na extrémně nízkých úrovních a že je chce i nadále snižovat. Takže to dostalo australskou měnu trošku pod tlak, přičemž ta šance, že to sníží už v říjnu, je nějaký 44%, šance, že to sníží v listopadu 68% a v prosinci
74, takže docela vysoká pravděpodobnost, že se dočkáme dalšího snížení úrokových sazeb. Novozelanďan také pod tlakem, během včerejška desáno rovněž lehce ztrácí, no a ještě pohled na drahé kovy, zlato se drželo bez nějakých větších výkyvů kolem těch 1500 dolarů, stříbro nějakých 17 dolarů 80 centů. Nic zásadního, ty drahé kovy si svoji cenu tak nějak zatím bez větších komplikací udržují. Pokud jde o dnešní seanci, tak opět to bude na data trošku chudší. Včera jsme měli jediné zajímavější výsledky z Ameriky, to co bylo New Yorkský Empire State Manufacturing Index, který lehce zklamal, a dnes se dočkáme například německého ZEV indexu, který bude zveřejněn v 11 hodin, a dočkáme se také vlastně prodejů průmyslových v Kanadě, které budou zveřejněny ve 14.30, a ještě v 15.15 potom bude zveřejněna americká průmyslová produkce. Nejsou to data, která by měla mít nějaký úplně zásadní dopad na finanční trhy, takže spíše bych čekal, že větší dopad mít nebudou a že to dění bude dál v režii toho sentimentu, který je teď stále lehce nervózní, ale není to nic tragického zatím a spíše budou obchodníci vyčkávat s nějakými většími pozicemi na tu zítřejší seanci, která přinese mimo jiné to zasedání americké centrální banky. Takže tolik pro dnešek ode mě vše. Dámy a pánové, děkuji za pozornost, buďte nás na našich sociálních sítích, na našem webu, a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.